Čus, to je Videjka, dneska do Videjka se z Minecraftu s Maky. Čusí. Dneska se další Magicraft, jak už jste asi tak nějak poznali. Dneska lidi můžete si všimnout, že za náma už jsme to teda nějak dali dohromady. Už to konečně funguje. Nevím, v čem byl prostě minulý totální problém, jak jsme u Maky to nemohli dát vůbec dohromady. Fakt jsme se tady s tím jakože, no já ne, prostě nechci být sprostej, no jednoduše. No, ale můžete si všimnout, že máme takhle napojit na tenhle ten vodní akumulátor nebo generátor, no chápem se, který nám vytváří teda energii do toho Steam Dynama. Koukám, že už máme 18 kou, takže bych tam možná mohl nějaký další přidat. No a to nám vlastně vytváří energii, jak se vlastně ta voda spaluje, přetváří na tu páru. No a máme tady teda 4 nebo 5 strojů. Konkrétně Redstone Furnensku, klasická prostě Furnenska, pak je tady Pulverizer, přes který teda můžeme dělat nějaký ty kouly a takhle, že tam můžeme naházet prostě koul a ten nám přehodí na pulverizovaný koul, no chápem se. Indukční smeltírna, což je prostě klasická pec, akorát jako nějak trošku vylepšená, prostě indukční, nevím jak to mám popsat, vidíte, pulverizovaný koul. A Igneous Extruder, a to vůbec reálně třeba ani nevím, co sakra je. Je možný, že nám to jako nějak obarví prostě nějaký určitý věci, no nevím, prostě nechápu, co to je. A pak je tady kompaktor, který nám vlastně dělá pláty, což už známe smaky z minulých modů, že jo? Jo. Nebo z modpacku. No, nicméně, dneska ale konečně bychom se teda mohli konečně dostat k tomu, abychom si udělali ten revolver podělaný, který jsme minule vůbec nedokázali udělat, protože už dneska to máme dostatek věcí, udělali jsme si nějaký ten steely dopředu, ať to máme přichystaný, nemusíme to tady celý díl dělat jenom steel ingoty, chápem se. No a vlastně co na ten revolver potřebujeme? Dva ingoty, revolver drum, revolver barrel a wooden grip což vlastně bude takhle z těch stran. A potom teda jsem celkem zvědavý, jako co akorát budeme střílet, jako jak uděláme ještě náboje, no. No, to nevím. Tak se to nějak vrnem, začneme teda dělat nějak teda ty věci. Budeme teda asi i potřebovat možná nějaký tyhle ty stroje, mám takový dojem, že možná potom na ten barrel a takhle. A jo, můžete si zároveň všimnout, teda Maky už nám to tady hezky takhle udělala kolem dokola, viď? Co? No, ty stěny. Jo, tady jsem to přesunula jenom, tady jsem měla, že ten čerťák, ten jsem přesunula a tady jsem ti udělala místo, aby si pak někde přesunul tohle. Jo, to přesuneme, ať to tady takhle úplně na, jak to říct? No, mám prostě prostý slovo na to, ale říkat to nevím. Dobře, ok, tak uděláme ten revolver drum. Potřebujeme teda na to teda, koukám, 4 ironové pláty, 1 copper ingot a potom další 4, ne ironové, ale ty steelové pláty takhle a ještě další 4 steely. Takže já to udělám nějak, ten revolver. Jo, a Maky, už jsem to našla. Koukni prosím tě spíš nejdřív koukni prosím tě na to, jak udělat nějaký ty náboje do toho, protože já vůbec třeba reálně nevím. A jak to mám vědět já? Já taky nevím, jestli by se zkoukla někde. Jo. Protože já vůbec nevím, jako jestli tady nějaký jsou, nebo jak vlastně. Jo, řekla bych, že nějaký jo. Nějaký jo? Počkej, koukám, ty copper ingot Erebus, co to sakra je? Copper ingot. Tady mám, VTF, my máme úplně jiný copper ingoty, co to je? Ono jich je víc modů, že jak tady máš, tak ten copper vypadá jinak někdy. Aha, a to stejně nefunguje, možná to tam dávám blbě. Lidi, možná jsem dement. Musím to tam hodit, jo, mám to, ok. Takže tohle to potřebuju, teďko kolem do kolečka tady ty, zase to mám podle mě blbě, na 100%. Jo, a začal si dělat VTF. Pláty. Ty pláty už mám. Jo. A je jaký to? Ale? Steel ingot, iron mechanical component. Však počkej, to je ono, ne? Ok lidi, chyba byla v tom, že jsem teda udělal steelový pláty, místo toho, abych udělal ironový pláty, což je velmi, velmi jako super, že jo? Kdo by tohoto nechtěl? Tuhle tu malinkatou chybičku, v uvozovkách malinkatou. Venda neumí číst. Ano. Takže udělám teda tu prostřední věc do toho revolveru, šup, tu věc nepotřebujeme vůbec, steel ingoty, šup, tak a mám teda ten barel, do čeho se budou dávat teda ty náboje. Mm-hmm. To bych měl, teďko potřebujeme takovou tu tyčku, tam nějakou, to musím hlavně jako tady najít. Revolver, jo, revolver barel se to teda jmenuje. Takže to se udělá pomocí dvou steel rodů.
A dva ty steel rody se udělají pomocí třech ingotů. Což je úplně totálně jednoduchý. Takhle vezmete tyhle ty dvě věci, takhle a takhle. Jo, mám dva revolver barely, no nevadí. Teďka potřebujeme revolver hammer se to teda jmenuje. Je to teda jakoby ta věc, přes kterou to držíte, jakoby jo. Takže je 2, 4, 5. Pět těch ingotů. Tak, to bychom měli. Teďko dva ironové ingoty a už jenom wooden grip a máme to vlastně hotový. Wooden grip potřebujeme dvakrát, takže copper ingot a dva... Jo, počkej, to je treated stick. My potřebujeme... Nemáme mít jako jakýkoliv stick, ale treated stick. Treated stick získáme z treated wood planků. Treated wood planky získáme... Ježišmarja, to budeme potřebovat nějaký olej maky. No. Creosote oil bucket. A kde sakra získáme ten creosote oil? Počkej. Jajajajajaj, to nevypadá moc dobře lidi, začíná se nám to zase momentálně komplikovat, ale můžeme to mít prej... Ne, v Redstone Furnace ne. Já jsem si myslel, že to je v Redstone Furnace. Začíná se to maky komplikovat. Tyhle ty woodplanky, já vím, že jsme tehdy měli, že s tím hrozně byl nějaký problém, jakože že jsme to vůbec nevěděli, jak to máme sakra udělat. Treated woodplank, creosote oil, přes nějaký ten bottler, anebo fluid extract, no ten bottler to bude, nebo ve squeezeru. Fú, no, pyrolytic conversion, boha, to co zase je. Pyrolytic conversion, no tak počkej, já se tady jdu schválně najít, jo. Tady. Pyrolytic conversion, je. Invar gear, dva copper pláty, nether brick a redstone servo. Pěkně. Kde mám sakra sebrat ten invar? Tak to jsme lidi asi přijeti zas. Lidi, povím vám, vycraftili jsme si tadyhle ten upgrade pro tu redstoneovou furnensku, který by se měl dát sem, ale bohužel, nevím prostě proč, tadyhle ty upgradey, ty augmentace nejdou otevřít a tím pádem tam nejde dát. Jo, takže my si ani tenhle ten creosote oil vlastně udělat ani nemůžem. Tak jsme se říkali, hej, no už prostě na to nemáme, už na to kašlem. A tak jsem si ho prostě givnul, jednoduše. Nevím prostě, co s tím máme dělat, abychom prostě normálně tady mohli jako nějak normálně pracovat. Tak... prostě jsme si ho givli, takže pokud vám to vadí, tak jako bohužel lidi s tím asi neuděláme. Nicméně, ale já si teda tady udělám ty plenky a uděláme si teda ty přesně ty plenky, které tady teda potřebujeme. Což už mám teda, jo. Treated wood plenky se teda jmenujou. No. Tak. Z toho se teda mají udělat tady teda tyčky. A dá se takhle s tím copper ingotem. Tak, jeden a... druhý, dobře, mám teda ty držáky. Aha. Si furt říkám, co to tady blbne, nějaký zvuk. A koukám, makina si tady teda udělala pavoučky, jo? No jasný. Boha. OK, no, nicméně teda tohoto máme, tak to teda můžeme teda dát konečně nějak dohromady, tak... potřebuji akorát ještě jenom dva ingoty, na to koukám. Ironový, raz, dva, super. A jo, asi toho vyměním za tyhle ty koprový, dobrý, protože koprový už teda mu teďko nepotřebujeme. Tak, tohle sem, tohle to doufám, že snad potřebuji jenom jedno, takže tohle sem, takhle a iron. A máme revolver! Čuč, na mě! Maky, koukej na mě, jsem teďko ten, jak se tomu říká, vystolník konečně už. Okay. To je divný. Ještě si sežeň koně a tohle spíš vypadá trochu jak, no to je jedno. Taková splácadina trošku. Dobře, nicméně jenom makina teďko tady na to koukala, že pro tuhletu zbraň teda vůbec reálně nenašlo žádný náboje. Takže je to taky trošičku jako podivný. Schválně se můžem kouknout na ty questy, tady to teda opravdu nikde není, jo. To je divný, v těch questech to teda není vůbec, koukám. Revolver... samozřejmě... O! Získal jsem červený backpack. Ten se bude hodit. Aspoň něco, konečně mám nějaký backpack, konečně. Je to z módu... Immersive Engineering. Immersive... počkej, ne, to bude nějak jinak napsaný. Ne, Immersive Engineering, počkej. Zavináč, Immersive... a dáme tam, že... bullet? To je jakože náboj.
Metal press hold, bullet casing, flash bulb. WTF? Mi neříkejte, že tady fakt žádný náboje pro to nejsou, to je fakt divný. Revolver, no, Makita šla to je extended magazine, to prý vytvořila. Bayonet, to asi ne. Speedloader, nějaký jenom electron tubes, tak to je fakt divný, že tady prostě nejsou žádný náboje do toho. Tak, už to tam teda máme, teda 8 zase těch plenků. A já teda musím teda mít minimálně dva a potřebuji ještě teda udělat i ty, jo, přijdej, bude máme někde ty styky, že jo, ještě z toho. Potřebujeme udělat teda ten plot přímo jeden. Což je jaký celkem jakože zajímavý, že zrovna plot z tohohle potřebujeme udělat, ale okej. Okay. Teďko přemýšlím, jako, jak se teda ten plot teda bude dělat, no tak to se na to ještě budu muset teda kouknout. Nebo... Já si to spíš najdu asi přes toho, to bude to takový jednodušší, jasně. Já si úplně normálně, nebudem to řešit. Takže takhle, takhle a máme teda plot, super. A ten tam teda takhle sem. Ok, tak já to jdu teda udělat, nebo ještě, sorry, potřebujeme ten krafťák, ten si hodím sem a tohleto si hodím sem. Jo, mám to hotový. Takže Maki, kam ho mám dát? Můžeš klidně do toho nového místa. Ok. Dobře, takže hodím ho takhle sem, no a tady v tom teda si teda máme udělat, teda naplnit právě ty náboje. To bude celkem zajímavý. Já se na to očivně teda se teda jako netěším, teda jako jo, takže ca, sůl, jo, ca, sůl, jméno. Ok, máme ca, sůl a ten máme dát teda tady do tohohle. Jenže potřebujeme engineer's blueprint, sakra, co to zase je? Nějaký blueprint, který... Asi nám jakože dovolí, aby jsme teda jako mohli tam něco dělat, nebo já jako nevím. Nicméně potřebujeme to jeden steel plate, papír a modrý barvivo. Nebo lapis, jo, takže... Ok, lapis tam máš. Já mi to přijde čím dál tím takový jako složitější na to, strašně. Že mě to úplně totálně začíná štvát ten modpack, jako ne, že ne lidi, ale prostě opravdu mě to fakt začíná čím dál tím víc štvát. Protože mě celou dobu přijde, že čím víc se snažíte prostě dělat nějaký prostě různý jako takhle věci, tak nejdřív musíte proto udělat tohle, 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 tohle. No a vlastně pro tyhle ty věci, tak musíš udělat ještě další jiný věci. No, je to začíná to být hrozně složitý, no. Až otravně, viď, Maki? Jo. Přemýšlím, kdo máme papír. Máme nějaký papír vůbec? Jo, je tady. Knížek. Je to v cajku. Už jsem se bál. Že žádný nemáme. Já jsem minule sbírala. Jo? Mm. A jo, já potřebuji ještě jeden steel plát. Takže ten musím teda ještě vytvořit. Jo, tady máme teda ty ironový. Já tam nechám jenom jeden ten steelový ingot, protože možná víc toho ani jako potřeba nebude zatím momentálně, jo? Nebudem takhle plejtovat steel zatím, jo? Takže chápem se. Tak, tohle. A už konečně bude mít ten blueprint. Sláva. Tak, takhle, takhle, pokud se nemýlím, že se to teda dělalo a tady, ježiš, tady mi něco vyskočilo, sorry lidi. Jo, Engineer's Blueprint, parádička. Tak, ten tam teda hodím. Sem. Oh, ok, jsem to takhle, tady hodil takhle ten blueprint přes to, to je celkem zajímavý. A jestli mi ukazují zároveň teda recepty, které potom teda dál můžeme teda jako vytvářet, co můžeme dělat dál. Dokonce jsou tady teda dokonce i nějaký jiný, jo. Ale prostě ty se mi předtím neukázaly, jo. To je fakt jako celkem zajímavý. Nicméně, my potřebujeme lead nugget. Lead nugget se použijeme, získáme z lead ingotu, předpokládám. Takže máme lead nějaký? Nebo... My máme invar ingoty, počkej, někdo na to je invar ingoty? Ne, třeba lead, máme lead někde? Jak to vypadá? Jo, jo, je tam. Je to v pohodě, Maki. Jako to nějaký kov, nebo? No. Právě, já teda nikdy v životě jsem ho teda neviděl. Jo, ale... myslíš fialovej? No. Jo, v pohodě. Jo, a máme gunpowder? Jo, tak koukni se do čestky s přes těma dva. S lidma. teda těla... s lidma, s těma monstrama. No jasně, no přesně dva, takže máme jenom jeden náboj, Maki, jo? To ti stačí, na zkoušku ti to stačí. Na zkoušku, to si děláš sradu. Ok, nepočkej, ne... Ne, na, no na dva ingoty. Ta na dva ingoty, na dva ty, na dva...
náboje máme. No vidíš. Počkej, ale přemýšlím, jak to mám takhle tady vycraftit, jich to nejde. What the fuck? Vydáváš to zase jinak? Dělám to přesně tak, jak by to mělo být, že tady máme 6 místo 4 políček. Jestli tam mám dát ještě tohle ten bullet casing lidi, tak mě tady jasně někdo už jako asi naštve, jako reálně jako. Protože už mi to fakt přijde jako, že je to čím dál tím víc složitější. Takže, bullet casing zase, jo. Potřebuji 5 steelových plátů a jedny kleště. Který udělám teda pomocí dvou styků ironového ingotu, takže to v pohodě, jo. Takže já mezi tím dám zase dělat ty steelový ingoty, už to tam donuka nechám všechno, už mi to jedno. Jeden ingot, děkuji. A nějaký ty tyčky. Jo, zase nemáme vůbec žádný, nevadí. Takže raz, dva, super. To se tam makino jako směš. Promiň. Tak stěžuješ si, že nic nemáš, tak... No, já už si tady stěžuju na všechno, to už jinak nejde dneska. Viď. No, je to zajímavý poslouchat. No, a já musím počkat, nech se udělají ty pláty. No vidíš. Tak jestli to teď už fungovat lidi nebude, tak už mi asi ten jako hrábne, reálně. Takže, steel pláty hodím tam a jedny ty nůžky. Tak. Bullet casing jsem si udělal, no to je fakt super a jako k čemu mi to sakra je, protože mě přijde, že se tady vůbec jako nic dál jako neudělalo. Já trošku jako reálně nechápu lidi, co mám teda reálně už jako pro to udělat, aby jsme to teda mohli konečně vycraftit. Engineer's blueprint, hold shift, created. Neříkej mi, že mám mít nějaký prostě blueprint na to, abych si teda udělal. Já už jsem v tom trošičku jako teda jako zmatený, teda abych se přiznal. Ale musím říct, že je to krása to poslouchat. No, já ti věřím. Jo pozor, to je blueprint, ten který jsem udělal. Tak je to blueprint na nějaký určitý věci, ale ne na to, co potřebuju. Mě tahle hra už fakt nesmáje jebe. Blueprint. Crafting, common metal press, common projectiles, to je to, co potřebuju. Všech, já jsem udělal to samý. V čem je problém, lidi? Tohle, já už to fakt ale jako nechápu. Hlavně, já nevím, mně přijde, že jako kdyby to ani nešlo vycraftit. Ty nedokoukám, že Engineer's Blueprint, Common Projectiles, to potřebujem. No. Ale když se mi tady v tom craftingu, jako v té knížce, kde se jako, jak to mám vycraftit, se mi ukazují 3. A to konkrétně. Nějaký metal press, no. Komponenty a až tady ty projectily. Aha. Promiň. 2 gunpowdery potřebuju, no takže nemáme žádný gunpowder, že si nemůžeme udělat žádný. Já se na to vykašlu. Tak jo, Maki, mám to. Mám ty 2 náboje ty konečně. Ty jsi ale šikulka. No, strašná. Už to tak štve tohle, to je strašný. Jak to mám vůbec nabít? Nevím. Já jako taky ne. To je... Otevřít to, jo, nemůžeš to dát do toho, do craftingu? Hele, nevím, ale řekl bych, že asi ne. Já to tak zkusím. Tak musíš to nějak otevřít, že jo? Je to v craftingu a jsou tam 2 náboje. Ne. Ne. Nevím. Se shiftem. Jo, fakt že jo. Ha, dobře já. Tak jo, máme tam 2 náboje. Tak Maki, kde do tebe můžu střelit? Těžím. A kde těžíš? No těžím, tam kde máme svůj důl. Jasný, portneš se prostě. Dobrý den. Dobrý den. Au! To byly ty 2 náboje? Jo. Cožmocos. Já bych si to spíš nechala jako na noc a zkusila to do nějakého monstra než do mě. Nevadí, hele, mám další 2 prostě, no takže, no, nemám žádný náboje, teďko nic. Aspoň jsem si vyzkoušel, že tady jaký můžeme to je mít... střílet do člověka? Jo, jaký je to střílet do Maky. Nedělej, to ukončíme, omlouvám se, to je jediný, co jsme dneska vycraftili, super, máme revolver, wow. No a příště na oddechovku se pustíme do včeliček. Přesně, a to nechám do Maky. Ano. Tak se zatím lidi mějte a zatím čus. Čus.